Můžu vás zeptat na jednu otázku? Víte, kdo je tento mladý sympatický muž? To nevíme. To bude nějaký skejťák. Říká vám něco jméno Ondřej Bank. To bude nějaký cyklista na kole. Není to ten český lyžař? Ten byl teď na olympiádě. Myslím, že Vancouver byl šestý. A tuším, že je nejlepší český lyžař. Co já si pamatuju, tak jsem začal vlastně blbnout na našem kopci tam ve vesnici a pěstil jsem hlavně rovně, no. To je první, co si pamatuju. Já myslím, že Ondra je hrozně sympatický a prostě takový v pohodě. Já nevím, jestli k tomu přímo vzlížím, ale chtěla bych někdy umět jezdit aspoň taky dobře, jako on. Jestli mám chuť lyžovat v zimě, nebo jestli zalyžovat jen tak, jako nebo pro zábavu, když nemusím, tak ne. Dá se říct, že i v autě jezdím maličko rychlejc a rychlost mi nevadí a teď jsem právě začal skákat z letadla. Rozhodně stát na startu Kisbílu je větší adrenalin, než vyskočit z letadla. No. Ondra je dobrý svěřenec, moc mě neposlouchá. Máme ale dobrý vztah, že si vyhovíme jako kolegové v práci i jako bratři. A co se rodiny týče, říkám, tím lyžováním tak žije, že to samozřejmě to ovlivňuje. Negativním, pozitivním. Já musím říct, že vlastně mě se osobně Liberec strašně líbí jako město. A je to i způsobené tím, že tam během minuty jsi prostě v lese a je to v přírodě, je to sportovní město. Proč ses rozhodl podporovat EJO? Já vlastně jsem rád, že prostě vím sám, jak to bylo těžký, prostě když jsem byl malý a nějakým způsobem se prověrat prostě někam, kde získal zkušenosti, kde spotkal prostě lidi, kteří lyžování rozuměli, tak chci, aby prostě děti v dnešní době prostě to měli jako by tu možnost, mají jednodušší a myslím si, že to je jedině dobře, že se takovéhle věci pořádají. Já si myslím, že to je velký pohodář, někdy to je až ku škodě, že některé věci není schopný dotáhnout do konce, ale myslím si, že to je člověk, na kterého se dá spolehnout, že je charakterní a ideální kámoš. Je fakt velký bordelář. Dívej se tomu uklizečky a všichni, kdo ten pokoj navštíví, že to je vůbec možný udělat takovýhle bordel. Takový lenochod. Moc se nestotožňuju s tou image, co vlastně lyžování alpský má. Brýle mají ty designy hrozně takový strohý a není to prostě, vůbec to nevyjadřuje tu naši mentalitu těch lyžařů. Takže já jsem se rozhodl dělat lyžařský brýle a věci a módu s tím, že se budou zábavný, budou mít zajímavý design a nebude to jenom cardboard. Já už jsem vlastně dávno pochopil, že rozhodně můj cíl mýho života není na sněhu a to, jestli budu první nebo třetí nebo poslední, mě vlastně v koncovém výsledku moc nezajímá. Vlastně dá se říct, že jsem prožil relativně dost tvrdý jakoby zranění a to si člověk uvědomí, že vlastně tady nějaký výsledky nebo nějaký první místa rozhodně nejsou mým cílem života a právě proto říkám, že rozhodně budu radši, když zůstanu zdravý, než abych vyhrál třeba mistrovství světa.